Honzo, blahopřeju k dnešní výhře. Kde bys hledal rozdíl mezi prvním a druhým zápasem v té první třetině? Protože tam ten vývoj byl poměrně podobný. Tak jako na první třetiny byly obě stejný. Já si myslím, že minulý zápas jsme tu první třetinu hráli dobře. A i dneska, akorát s rozdílem toho, že včera... Dobře, dostali jsme na konci třetiny, ale jsme stoupili špatně do té druhé třetiny včera a dostali jsme gola, úplně jsme upustili od systému a dneska jsme se udrželi prostě po celých 60 minut, takže díky tomu jsme to vyhráli. Byl to takový ten vydřený týmový výkon, který jednou musel přijít, prostě ten zápas, který prostě musel přijít, řekněme, v té úplně nedobré situaci, ve které jste byli ještě před tímhle zápasem? Tak musel už přijít. Konečně přišel a měl přijít daleko dřív, ale na to se teď nedívá, už je to playoff a já jsem rád, že jsme nesvěsili hlavy po první prohře, protože se musí udělat 3 vítězství a není jakoby nikde psáno, že prohráte první a nemůžete to hodit, jakoby svěsit hlavy, prostě musíme makat dál a já jsem rád, že dneska jsme konečně za to vzali a jako tým jsme to ubojovali. Vítkovice se za stavu 0-3 z jejich pohledu nevzdali, snížili na 2-3. Byl tam nějaký klíčový moment, který, řekněme, rozhodl ten zápas nebo nakopl vás, že jste věřili, že teď už to prostě nepustíte? Tak já si myslím, že jsme věřili celý zápas a nejenom za stavu 3-2 nebo 3-0, ale prostě celý zápas jsme si zatím šli a samozřejmě snížili, ale drželi jsme furt tu taktiku a dneska to byla zodpovědnost celého týmu a samozřejmě Karas zachytal dobře, ale neříkám, hráli jsme tady jako tým. Byl to i zápas typický playoff, co se týče fyzických soubojů. V brankovišti se to konečně trošku jakoby mlelo oproti tomu prvnímu zápasu. Bylo tam třeba těžké držet nervy na úzdě v některých těch chvílích? Tak vždycky je to těžký, je to playoff, je to vyhecovaný, je to k tomu patří prostě a ani jeden tým se nechce jakoby nechat prostě mlážit hlavně do golmana a tak, takže já si myslím, že to k tomu patří a příští zápas je 0-0. Hlavně my musíme krotit emoce, jakoby, ať se na nás vyfaulujou. My se nesmíme nechat vyprovokovat, ale zase se nesmíme nechat jakoby mlátit. Takže já si myslím, že to je obou strany tohle sto a to k tomu patří. Poslední věc je ten cíl byl tak trochu splněn, protože prostě veze ten vyrovnaný stav. Teď co si myslíš, že je potřeba zlepšit pro zápasy v Tipsport Areně, abyste pokud možno sérii doma ukončili? Tak zlepšit. Já si myslím, že hlavně musíme zůstat u tohle výkonu hned v sobotu, prostě na tohle navázat, zůstat nohama na zemi a věřím tomu, že to uděláme.